Caraca, pura manometra, pura manometra. Terceiro metra. Tak český Bér je tu pan Andrej, to je jako jasný, to už jdem, už ví kam jedeme. Už si ověřil, že tam bude, kolik nám to háže, zase za 6 milionů, jo? Aha, tak jsem. Tady je mincovní zboží. Je, já tady zase vykydnu, jak minule. Nanjanje, počujem. Kluci, běžte, běžte, jak vás vidím. Já skočím sem. To víte, přijel kluk z vesnice, no. No, je to celý nějaký nový, ty vole. Tak jsme to zvládli na podruhý a teď nevíme, teď někde vylezem. Thank you.